Aktuální situaci kolem šíření eboly se vyjádřil taky ministr zdravotnictví České republiky Svatopluk Němeček. Já si myslím, že ty systémy a ta opatření tak, jak máme nastaveny, jsou v pořádku. My jsme včera s panem hlavním hygienikem nějakým způsobem analyzovali ty případy, ke kterým došlo v Evropě, a je třeba konstatovat, že v obou těch případech podle pana hlavního hygienika byly porušeny některé zcela jasné zásady, které by měly být dodrženy. Takže je tam spíše problém s porušením toho postupu. My samozřejmě znovu prověřujeme ty systémy a hlavně se budeme snažit informovat ještě jednou praktické lékaře, regionální nemocnice, tak, aby opravdu věděli přesně, co mají dělat, a nedošlo k tomu, co došlo v jiných západoevropských zemích, že ty zásady byly porušeny. Nastává tady už nějaký, řekněme, druhý stupeň pohotovosti, můžeme tomu možná tak říkat, protože nákaza už není jen v Africe, už je i v Evropě, to znamená téměř za hranicemi. Já bych to tak nenazval, je třeba říci, že ta nákaza byla zavlečená z Afriky, to, že by tady vznikalo nějaké evropské ložisko, které by se šířilo, tak tomu naštěstí nedošlo, a myslím si, že ta opatření, která jsme přijali, prostě plně odpovídají, není důvod na nich nic změnit, jen je důvod je dodržovat, hlídat tak, aby skutečně se všichni podle nich řídili. Co by se tady muselo stát, aby byla zvýšená pohotovost například? Co je ta situace už? Ta situace je, že tak, jak jste naznačil, že například by došlo ke vzniku nějakého infekčního ložiska v Evropě, kde by se šířilo vlastně mezi evropskými občany, to by samozřejmě tu situaci měnilo. K tomu nedošlo. Myslím si, že naši občani mohou být klidní, protože se to týká opravdu zavlečených infekcí z té západní Afriky, a pokud vím, tak žádný náš občan se z této oblasti teď nevrací. A ani na vládě to dneska řešit nebudete, tu situaci? Nemyslím si, prostě nic kvalitativně nového se nestalo. Je sice smutné, že ti občané evropští, kteří přijeli, tak ta infekce u nich propukla, ale to nemění na tom našem postupu.